Začni. Tak já jsem Martin Mudra, jsem hlavní elektrikář ve společnosti Pešek a Mudra. Mám na starosti komplet servis a montáže Victron Technology a Loxone. No, já jsem Petr Pešek, jsem v podstatě hlava naší firmy, mám na starosti celé její směřování, vize a tak dále. Když jsou nějaký větší problémy, tak je ochotně řeším. Zabývám se technologiemi, jako že i Loxone, automatizací, snažím se jako pořád rozkrývat nové věci a dokonce ve firmě v této oblasti máme nějaký menší softwarový vlastní vývoj. Používáte Loxone ve vašich automatizacích. Co podle tebe nejvíc zaujme zákazníky, když jim ukazujete, co Loxone umí? No v podstatě nejvíc se zajímá to, že můžete spojit více systémů do jednoho hlavního řídícího systému a ovládat tím klimatizaci, světla, topení, prostě hudbu, všechno, co v baráku je, se dá vlastně ovládat jedním systémem. Včetně toho energetického managementu. To je super. Vy sami oba dva žijete v Loxone domácí automatizaci. Jaký chytrý scénáře u vás doma používáte, které si zákazníci možná můžou vyzkoušet na vlastní kůži? Tak mně se třeba líbí, když z domova odcházím, tak mám nastavený jako určitou sekvenci věcí, co se stane, když ten dům opustím. A tu sekvenci vlastně vyvolám vždycky trojklikem na odchodové tlačítko. A tohle mě třeba osobně velmi baví, protože mám třeba střešní okna, které jsou servopoháněny, takže se zavře se garáž, omezí se třeba výkon topení a třeba s tou fotovoltaickou elektrárnou mám nastavenou, že vlastně se i sníží její výkon. A to je z toho důvodu, že když fotovoltaika jede zbytečně, by byla na plný pecky, tak se tam třeba ona se zahřívá, méně se hřeje a tohle. Takže vlastně mně se stane to, že se tam ten nešvar jako omezí, což mi přijde jako důležitý, když v tom domě nikdo není, tak vlastně i myslet na toho bezpečnost. Samozřejmě jako věci potom jako jsou třeba zápalový, nějaký čidla, takhle. Ten Loxone má velmi širokou škálu věcí, které vlastně napomáhají té bezpečnosti té domácnosti. Jak je to u vás? No tak v podstatě nejdůležitější věc je to celé topení, kdy vlastně všechno jde podle rozvrhu, kdy prostě je dáno, kdo je doma, takže podle toho se dodržuje teplota, aby prostě místnosti byly natopený, jak je potřeba. Samostatný světla, abych nemusel furt jako hledat tlačítko, samozřejmě přijdu do místnosti, rozsvítí se, to je prostě super věc. A režim nepřítomnosti a simulace přítomnosti, kdy vlastně člověk je pryč, ale barák se tváří, že je někdo doma, tudíž to odrádí, kde jakýho šmátrala. Já bych možná tady k tomu tématu dodal, že mně se velmi líbí, že ty světla svítí správně v ten správný čas, že teda přes den máme to, když potřebujeme přisvítit přes den, máme to jasné světlo denní a naopak večer potom, když chceme relaxovat, je to teplé světlo v nízkém režimu, to se mi v nízkém jasu, to se mi velmi, velmi líbí a to je jeden z důvodů, proč ty světla dělám, jak je dělám. Vidíte v kombinaci Loxone a moderního osvětlení od nás, od Minalox, cestu k úsporám a k větší pohodě pro uživatele? Jednoznačně ano, jako já tam sleduju jako určitě značnou úsporu elektrické energie, tím, že vlastně se omezuje ten výkon tím PVMkem, že ne vždycky to světlo mám naplno, já ho mám jako i vlastně v tom plném jasu mám třeba na 80% a když trávíme večer, kdy nejvíc potřebujeme vlastně svítit, tak ty jasy jsou třeba okolo 20%, 15% a víc vlastně jako jsem zjistil, že nepotřebuju a vlastně mi je to i nepříjemný. Na Loxone je třeba i skvělý to, že se nechá třeba dynamicky nastavit ubírání toho jasu, takže třeba když začíná večer, tak vlastně ten jas je třeba, vymyslím si třeba na 60% a jak se postupně vyvíjí večer, tak on pomalinkým gradientem ubírá tu úroveň to osvětlení. Vám to vlastně vůbec nepřijde divný a i vás to líp připraví třeba jako ke spánku tím cirkadiálním rytmem. Takže za mě je to určitě super a ten dopad na tu spotřebu je tam jako v tom samotném osvětlení je tam určitě jako markantní. Nutno podotknout, že třeba v mém domě spotřeba osvětlení je kapička v moři. Jo. Takže sice ušetřím, je to určitě úsporný, ale když potom připojím Eniaka na nabíjení, tak těch 11 kW tak jako trochu vyrovná. To, co ušetříme na světlech, dáme do auta. To je pravda. U vás to bude asi podobný, že? No, já jsem trošku váčil s manželkou, protože manželce prostě vadí. Víš, že si to může pustit potom, jo? Tam to jako jí vadí ta teplá
teplá bílá večer, protože si stěžuje, že v tom nevidí. Že v tom nevidí kvůli jasu, že má... Jasu. Nebo kvůli té barvě. Dioptrie, takže si myslím, že i to hraje svou roli, že on prostě přijde a napálí si prostě bílou. Iveta preferuje prostě jako ostřejší světlo. Hodně studenou bílou. No. A zkoušeli jste vysoký jas, ty teplý, i přesto je to... Jí vadí přímo ta teplá složka. Takže může říct, že není to úplně... Jsou místnosti samozřejmě, kde Ivet nechodí, takže tam prostě funguje... Sem manželku nepustím. Tam to mám puštěný v automatickém režimu, kdy se upravuje barva podle denní doby, ale samozřejmě tam, kde jsme spolu, tak no je to potom. Není to asi ideální. Na druhou stranu je super, že ten systém dovoluje to, že si ten člověk prostě podle ty preference může nastavit, co chce. Přesně tak. To jsem chtěl říct, že vlastně je to naprosto univerzální. No. Když jste poprvé instalovali světla Minalox, co vás překvapilo nejvíc? No, u některých modulů je jednoduchost montáže, což jsou samozřejmě v podstatě ty panely. Klasická bodovka, prostě taknete to do díry a je vyřešeno. Povrchový jsou už trošku horší. Je tam občas šroubek malej, no. No, ten šroubek... No, se vidíš na ty Martinovo hnáty, tak... Jo, no, velký prsty. Budeš tam se nějaký lodní šrouby do toho. To ještě teďkon chci začít balit takový bavlněný rukavice do těch světel, čiže v těch to bude ještě líp. To už nebudu Když jsme dělali projekt Fragment, co stojí v Karlině ta socha, tak tam jsme udělali světlo, který má ten tail, tu část na strop, našroubuješ 2 šroubkama a potom je na hraně závit a ty světlo našroubuješ. To by pro tebe bylo dobrý, lebo tam nemusíš dávat ty malé šroubky. To jsme udělali vlastně v prvním nákladu, kde jsme vyráběli 20 kusů. Potom, když jsme udělali druhý batch, druhou várku, tak jsme to upgradili tak, že už jsme to nedělali z hliníku, ten tail, ale dělali jsme ho z kovu a do toho světla jsme dali nožičky s magnetama. Je to vývoj, od začátku je to vývoj. A já jsem se bavil potom s odborníkama, který ty světla dělají už dlouhý roky, mají svoje továrny a došli jsme na to, že vlastně magnety do toho dávat nechcem. Ve 2 rovinách. První rovina je, že teplem degraduješ ten magnet. Čiže se může stát, že za 10-15 let už ta přítažnost nebude taková a my chceme ty světla, aby svítily dlouho. Já nechci dělat světla, které svítí záruku a měsíc se rozbijou a ten zákazník se musí koupit nový. Já chci dělat světla, který po 13 letech přinese a řekne mi, že Michale, já už ty světla nechci, protože jsme změnili design. Já chci něco nového kvůli tomu, že prostě chceme vynovit ten interiér a ne, že musíme vyhodit světla, protože přestali svítit. K tomu teda navazuje potom něco, že chci vymyslet nějaký program, kde budeme jako kdyby ty světla sbírat zpátky po tom vyžití a budeme nějakým způsobem repasovat, ať už nějakým pískováním a výměnou ty elektroniky a tak dál. Ale nechci prostě, aby se ty věci vyhazovaly, tak jak když vy si myslím, to máte nastavený podobně při tom vašem biznisu a všem tomhle tom, co děláte a jak to děláte, tak cítím to, že vy taky nechcete jako kdyby trápit tu zem, tu přírodu a tak dál a vymýšlíte ty věci a ty kroky tak, aby byly udržitelný. Trvalý. No. Tak. Aby když to nainstalujeme těm lidem, tak jsme to mohli třeba v našem případě hlavně servisovat a měli tomu třeba vzdálený přístup a takhle. No. Zase to je pasivní. Vím, o čem mluvíš, nicméně jsou produkty, které jsou tak, jak by si představoval, že vlastně máš teďkon úplně ty nejnovější bodovky, vlastně dneska jsem ti ukazoval nějaké fotky, nebo vám jsem ukazoval nějaké fotky a tam je bodovka jedna vsazená, jedna přisazená a ta přisazená je přesně tohle, to, co říkáš, že máš armaturu, nebo jak bych to nazval, na stropě, na to nasadíš světlo, otočíš to bajonetově a to světlo zacvakneš. Nicméně je tam pořád červík, kterým to aretuješ, aby si, ale už to není na prsty, už je to, nebo na šroubová, už je to na imbusový klíček, který teda... Ale ten aspoň nikam neulítne ten šroub, že to vlastně jenom tam držíš. Imbus je menší, že jo, tady do toho já se nedostanu ani se šroubovákem pořádně, abych to dělalo se to hrozně blbě. No. Prostě, řekněme to takhle, medvědi z Plzeňska instalovat světla nemůžou. Dobře. Jaký konkrétní typ světel jste zvolili pro mlýn a pro vaše domovy?
Já jsem zvolil, vlastně my jsme začali do mýho domu vybírat ty LED panely a ty 12W, jestli mě doplníš, je to tak? 12, potom, ano, je tam 12, potom 15 W. Jo, tak tyhle ty mám jakoby nejrozšířenější, ty máme v tom mlýně. Martin vlastně si to koupil k sobě domů akorát v kulatém provedení. Kulatý provedení, protože řekni, co si budeme vyřezávat hranatý otvory. A rovnat to potom a... My jsme to nějak potom zvládli. Já jsem šel s cestou nejmenšího odporu. A potom vlastně, že tady v té části, jsme tady vlastně v té horní zasedačce, takže tady jsou podhledy udělaný, vlastně integrovaný v tom dřevěném stropě, takže tady se nechalo jako udělat mesádroše, do kterých se nechaly vyřezat ty díry. Nicméně opatro níž, tak je strop, vlastně tady sedíme na opravdu jako tom původním dřevěném stropě, tady na těch původních trámech, takže vlastně tady jsem musel vymyslet způsob, jak do toho vlastně rozstal v tom kabeli. A ve spod vlastně na těch prknech, že ten strop je celý prkenej, tak tam, aby byly povrchový světla, aby byly nějak hezky, aby tam zapadly do toho rustikálního stylu toho mlýna. A tam se nám právě líbily ty plechový, ty černý bodový světla, na který Martin tak jako trošku nadával. No a takže vlastně to jsou ty dva hlavní typy, no a potom samozřejmě ledkový pásky, jak v Dual White, tak v mém případě RGBV, já to mám jako designové prvky. Martin ten vlastně dělal všechno Dual White. Jo. Komplet. A ještě co mě baví, tak jsou vaše vlastně žárovky, obecně, že když chci prostě nějaký designový svítidlo, v našem případě my to máme vlastně nad jídelním stolem a nad barem, tak tam máme v tom prostě normální šroubovací žárovku, tam se to krásně hodilo, což je vlastně jako jednochromatičnost, což ale jako nevadí. A máme to tam jako zakomponovaný, že to vlastně svítí právě v těch dobech, v těch časech, kdy je právě to, kdy je žádoucí to teplý světlo. No, takže vlastně za mě je to pokrytý takhle v tomhle ohledu. Já vím, že tam ta škála je mnohem širší. Dneska už jo, ale my, když jsme vaše projekty řešili, tak to je taky už nějaká řádka měsíců, ne let. A jak říkám, ten vývoj je každý týden vymyslím něco nového, čiže ten panel je velmi univerzální věc, protože má hodně široký úhel. Ano. A to je jeden z důvodů, proč jsem s těma světla začal. A hlavně se jich drž, protože to jsou fantastický světla a jsou dobře zapadnou právě do těch bílých stropů, do těch bílých jako výchozích designů, takového toho, já bych to řekl, toho mainstreamu, co se udělá. Já vlastně ve finále ve baráku svítím skoro jenom jo. A ty Martin taky, to máš ty. Já tam ještě taky potom manželka chtěla nějaký lustry, takže tam samozřejmě padla celý Dual White padnul. Chlapci, ale je to asi zhruba 14 dní, co jsem dokreslil plošák, který, pokud je ten lustr takový, že jako kdyby kryje nějakým stínidlem ten vnitřek, tak mám aktuálně první 100 mm plošáky Dual Whiteový, který když vyšroubujeme tu objímku, tak víme na tu závitovou tyčku nasadit, je tam ochranná zóna na tu matku, kterou se to přitáhne a vlastně výměnou kabelů tam dotáhneme 3 žíly a máme z lustru Dual White. Všechno je to teda v tom konceptu, já si myslím, že tady jsme začínali velmi brzo, dneska už ten rozsah je 1800–4500 Kelvinů, protože to dává větší smysl, není to tolik zelený, není to tolik do modra, už těch 6000 je takové, jakože domů úplně nepatří, takže je to do těch 4500 vždycky. Mi záleží na tom, aby to byl kvalitní čip. To světlo je jedna věc, ten design toho světla je jedna věc. Co je za mě hrozně důležitý je, co je tam za zdroj světla nebo za zdroj toho čipu a jaký světlo z toho leze. A to je alfa omega všeho. Určitě se najdou na trhu i nějaké jiné věci, něco, co se dá použít, ale málo kdo se snaží to dotáhnout do takového stavu, kde to světlo je opravdu, můžeme říct, dobrý a zdravý. A bavím se o tom světelném výstupu. V čem vám světla Minilox pomohla při realizaci? Bylo to o designu, o technických vlastnostech, anebo o přístupu? Mě pomohly hlavně v tom navázání na Loxon. Jako já jsem vlastně věděl, že chci mít ten chytrý dům Loxon, kterýmu mě přivedl Martin. A pak jsme řešili ty světla, protože Loxon přímo co nabízí jejich nativní světla, tak, nebo nevím, jak je to dneska, ale v té době to nebylo moc zajímavý. Takže jsme se rozhodli vlastně hledat nějakou alternativu. Já jsem ti vlastně potom na to nějak poznal skrze jednu naší zakázku a tam jsem objevil právě tvoje řešení a tam mě to naprosto jako oslovilo, pohltilo, dávalo mi to jako maximální smysl.
ale hlavně i v té cenové rovině. To znamená, že za tom nenechám úplně rozpočet na celou stavbu. Jo. To je myslím si velmi důležitý. I jako každý, kdo staví, a když se bavím dneska se svými jako vrstevníkama, kteří taky jako staví domy nebo rekonstruují byty a podobně, tak samozřejmě počítají jako každou korunu, že protože všechno to baráku stojí spoustu peněz, od koberce až po... A světla jsou naposled. No, to říká každý, kdo dělá jako ten svůj obor, takže topenář řekne topení naposled, fotovoltaika řekne fotovoltaika naposled. Ale reálně, kdy instaluješ světla, když máš položený koberce? No jasně, ale tady byly ještě, vlastně ne, až po kobercích. No ale ty jsi objednal málo, mohli být hotový, ale jich objednal málo, to je pravda, takže to je spíš moje chyba. Ale jako tohle chci říct, jo, mě jako dává maximální smysl tohle spojení vzít jako Loxone, vzít k tomu zkrátka RGBV dimmery a ty mi dávají svobodu v tom, jestli chci jednokanálový, dvoukanálový, respektive, abych to řekl přesně pro posluchače, tak jednokanálový jako na ten jednu chromatičnost nebo dvouchromatičnost, anebo tu plnou barevnou škálu. Čímž pádem, když potom si nadesignu prostě třeba nějaký, my jsme tady vlastně rekonstruovali, tady v tom areálu máme tady 2 nájemní byty. A každý z nich má svůj vlastní miniserver, svůj vlastní jako Loxon a tam jsme vlastně včetně světel. My jsme tam byli něco okolo 100 000 jako v nákladech prostě za komplet jako Loxon, řízení, topení, všechny osvětlení, všechny žárovky a tohle, což mi přijde jako super. Byty velký 4+1. Já jsem rád, že tohle to říkáš, protože je strašná dogma mezi lidma, že... Ne, není to drahý, když se to dělá z gruntu, když se to dělá prostě od podlahy, prostě v celkové rekonstrukci. Myslím si, že jako finanční overkill je to, když to člověk jako chce jako naroubovat na stávající jako nějakou elektroniku. A neřeší to podle mě od začátku na základě nějakého projektu nebo něco takového, protože pak to naskakuje. No. A nebo si vymýšlíš kráviny. Takže vlastně jako myslím si, že ta škálovatelnost je tam fantastická a říkám i ty nájemníky, který teď jako máme v těch bytech, tak jsou s tím maximálně spokojení, vlastně jsou úplně jako novým prostředí, který vlastně doteďka jako neznali. Velmi důležitá věc je taky ten setup, hej, že je spousta staveb Loxone instalací a nejenom Loxone instalací, ale smart home instalací, které mají potenciál, ale ten potenciál není využitý, protože pak nepřijde integrátor, nepřijde někdo, kdo se s tím člověkem pobaví o jejich preferencích, o jejich způsobu životu. I jako lidi od tepelek, jo, prostě nedomluví se, hele, tohle tepelko prostě s Loxonem neumí komunikovat. Vaši zákazníci často vidí světla Minilox přímo u vás doma. Jak na ně reagují? No tak jako úplně, že by je viděli úplně doma, to ne, jako je pravda, že pár našich zákazníků, kteří dneska mají od nás fotovoltaiku, tak mě jako navštívilo u mě doma. My ve výjimečných situacích to jako... Výhody rodinné firmy. No, to je asi ono, ale jako, jak říkám, prostě vždycky jenom pro vybraný lidi, kteří jako s náma vedou konstruktivní debatu, tak tam je tato možnost, jako že se potkáme na kávu u mě. Jako já jim tam většinou, když třeba připravuji, většinou ty lidi, který tam jako jsem pozval, tak vlastně připravovali nějakou rekonstrukci, stavbu nebo něco, že byli v nějakým tom komplexnějším jako stavu. A nezajímalo jenom čistě fotovoltaika, tak jsme se tam jako podívali na ten Loxon a ono je vlastně zaujalo to, že vlastně většinou ty lidi mají takový předsudky, co ta chytrá domácnost je. Ono to je chytrý a on mě to tady jako přechytračí a já to chci jako nějak ovládat a tohle. Tu chytrou domácnost ovládáte úplně stejně, jako jiný dům nebo jinak řešenou elektroinstalaci, pouze s tím rozdílem, že se tady v tom nechá dělat spousta různých automatizací a vlastně, když potom třeba, jak jsi zmínil, že máš třeba koupelnu a je tam třeba 5 světelných okruhů, tak se člověk ve fázi stavby si řekne, ježišmarja, proč bych tam to měl tolik, jako jo. Ale ono potom, když se to udělá, když je to všechno hotový a vlastně to světlo tam slouží jako ten designový dotvoření domova. To znamená, jak jsi říkal, třeba ty podkreslový světla, já to tam vlastně dělám taky, tak ono to pak funguje jako prvek, který, jako když tam dáte třeba hezkou dlaždici. Wow, efekt. Přesně, nebo že tam je třeba hezký designový zrcadlo, tak to světlo je vlastně úplně stejný prvek. A to světlo potřebuje nějaký řízení, potřebuje nějak ovládat, potřebuje právě nějaký kontroler, který vlastně s ním pracuje. Takže, jak jsi říkal, stýmívá ho, míchá ty barvy, umí udělat, aby potom, jako, když se tam potom žije v tom domě, tak se tam vlastně jenom vejde, až se stanou prostě samo, anebo na základě přepnutí nějaký nálady. Takže v tomhle ohledu, tohle vím, že když ty lidi ke mně přijdou a vidí ten výsledek, tak vlastně se jim to strašně líbí, ale když to těm lidem říkáme, jaká je k tomu cesta, to znamená, musí tam být jako nějaký ty kabely, je tam těch okruhů jako hodně, je tam hodně těch dimmerů a tohle to všecko, tak oni jako začnou jako říkat, to je vlastně pro mě zbytečný a to, že ta cesta je spíš jako od toho výsledku, aby to viděli od toho. Okay.
ještě jednou apeluju na integrátory, na ty lidi, že buďte jako Martin a prostě je potřeba to správně nastavit, správně naprogramovat a správně komunikovat k tomu zákazníkovi, protože ten smart home je v podstatě elektroinstalace dneška. A hlavně jako kdyby, že personalizovaná, že ty jsi jiný a u tebe doma to funguje jinak než u tebe doma a než u mě doma. Ano. A je potřeba s tím investorem nebo ideálně teda s tím uživatelem probrat tu problematiku, zeptat se ho na ten jeho život, na ty jeho návyky, jestli nemá problém s očima a bude potřebovat něco speciálního a tak dál. A tohle to jsou věci, které do toho padají, protože to nejde prostě udělat každý jeden barák stejně, ano. Protože to potom nedává smysl, jaký by to mohlo dávat. Máš nějaký konkrétní moment, kdy jsi si řekl, jo, tohle světlo tam přesně sedí? U mě doma. Jsou ty panely asi. Všechny tam sedí. Ne, tak jako udělal jsem třeba zajímavý prvek, co se mi u mě líbí, že máme vlastně dubovou jakoby vestavbu v předsíni, když se vejde dovnitř, tak je tam vlastně taková dubová skříně, taková dubová, jako je tam věšák, zrcadlo, to. A já jsem na ten věšák, mám tam vlastně zafrézovaný ten ledkový pásek. Jo? Člověk si řekne, na co si budeš svítit nad bundama. To vypadá strašně krásně, že? Ono to vypadá jako luxusně, to pěkný, jako dokresluje to hezky a vlastně funguje to neskutečně dobře, když potom jako třeba máme návštěvu a ty lidi tam jako odchází, tak jako, jak se přehrabou třeba tam v těch svých věcech, tak oni tam to najednou dobře vidí a poznají si dobře tu svoji bundu nebo tu čepici nebo něco. To jsem se všiml, jako, že je to jako třeba zajímavý. A co třeba vím, že nesouvisí úplně se světlama, tak třeba mě hrozně baví, že u nás máme vlastně celý dům ozvučněný, takže vlastně na toaletě tak mám taky repráky. A když tam vejdeš, tak vlastně tam cvrlikají ptáci. Si říkají, že si nice. V lese. Mně se chodí dobře na záchod prostě na čundrech. Já mám rád toalety s reprákama, protože mám pocit, že mě neslyšejí za těma dveřmi. No, dobře. Takže to je takhle. Jinak obecně všechny ty prvky, které jako dokreslujou, který tam jako dělají, vlastně i třeba lampa, když je tam třeba lampa, je stmívatelná, je to taky zajímavý, je to taky pěkný. Jo, takže v tomhle ohledu jako... Já jsem se setkal s hodně realizacema, kde lidi měli třeba 15 bodovek v obýváku v stropě zavrtaných a oni to světlo nikdy nepoužili. Oni ho používali jenom při úklidu, protože když ho chtěli rozsvítit, respektive když ho rozsvítili, tak to bylo na svářeckou kuklu v té místnosti a to je prostě problém. No ale tohle to se tady nechá vyřešit, protože vlastně v tom Loxone si člověk nastaví právě i tu úroveň té intenzity. A to, jak jsem říkal na začátku, ta intenzita se nechá klidně dynamicky měnit a to. Pojďme na vaše téma. Fotovoltaika a energetická efektivita. Vaše firma je špičková ve fotovoltaice. Jak ji dnes lidé vnímají? Jak vnímají kombinaci fotovoltaiky a chytrého řízení například právě přes Loxone? No, spousta lidí směřuje hlavně ke spotu, s tím, že Loxon má... Spot asi možná trochu vysvětlíš. Martin chtěl říct, že vlastně jako spousta našich dnešních zákazníků řeší jako prodej nebo nějakým způsobem jako spekulování s prodejem energie na spotových trzích. Spot je vlastně, že vlastně prodáváte energii na základě hodinových kontraktů. Ty jsou v podstatě jako dopředu nějak naobchodovaný, takže vlastně dopředu víte, že třeba v poledne, když je slunce hodně, ta elektrika je levná za nula, i za zápor. A večer třeba dražší. Jakože počkej, že mi chce říct, že v poledne, když chci prodat elektriku, tak za to zaplatím? Jo, to se reálně děje. To se děje a teďko asi v té automatice první, co je třeba dělat, je vlastně vypínat třeba ty přetoky do ty distribuční sítě. A co je daleko sofistikovanější, tak je v tom čase přesouvat. Takže vlastně já, když mám jako dopoledne, tak přece mám možnost tam vlastně jako nedobíjet ty moje baterie, neohřívat boiler, nedělat nějakou vyšší spotřebu a to, co mi ta elektrárna vyrábí, tak jako rovnou už v tom větším výkonu prodávat. A jak se ta cena na tom trhu třeba propadne typicky s nějakou asi 12 hodinou, tak vlastně najednou začnu dobíjet baterku, ohřívat boiler, dobíjet třeba auto. Začnu to prostě spotřebovat a klidně můžu i brát z té distribuční sítě, protože tam za nic. Jako, no a pak zase, jak se ta cena vyhoupne, tak to. Takže tohle už jako dneska vlastně Loxone už má nějakou integraci. Já bych jako zase, abych to úplně nechválil do nebe, Loxon sice na tom pracuje, ale jako spousta těch věcí tam není úplně jako absolutně perfektní, absolutně automatizovaný. Ale to je pak na Martinovi, že on to umí napsat bez toho, aby používal Loxon. No, tam, jako myslím teda tu jejich nativní logiku. No jasně, to děláme. My vlastně jako těm zákazníkům dáváme platformu v podstatě
univerzálním PLC, protože jako Loxon, abyste uvědomili na pravou míru, tak se programuje v podstatě konfigurací nějakých jako předpřipravených bloků. Takže tam je jakoby velmi omezený jako možnosti samostatného programování. A tady v tom případě, jelikož to hodně jako dynamický a žhavý téma, tak je potřeba to dělat trošku univerzálnější. No, univerzálně. A flexibilně těm změnám a to vám umožňují jiný programovací platformy, jako třeba Node-RED nebo podobně takovýhle. A třeba Victron, na kterými stavíme ty elektrárny, tak třeba Node-RED má nativně už ve svý vlastní řídící jednotce, že se nechá spousta věcí rovnou v tom Victronu dělat. A třeba Martin, jak mluvil o tom obchodování na tom spotovém trhu, tak třeba i Victron už má nějaký svoje vnitřní funkce, které to už jako umějí. Říkají tomu Dynamic ESS, ale zase má to zase svý nějaký určitý mouchy, má to svý jako nešvary. Takže to se jako ještě bude podle mě jako nějaký delší čas vyvíjet a uvidíme třeba, když si sedneme za 3-4 roky, uvidíme třeba, tak možná budeme mluvit úplně jinak, že to je úplně už jako jinak integrovaný. Jinak Zkrátka, ale není to krabicová záležitost, je potřeba mít skvělého technika, který to nastaví. Skoro tým bych řekl techniku. A co bych ještě vyzdvihl, teď, když mě o tom chytrém řízení, tak vlastně dneska, co platí, to bude zajímat určitě jakoby nový investory třeba těch fotovoltaik nebo obecně lidi, kteří třeba jako přemýšlejí o nějakých rekonstrukcích, stavbách a podobně, tak aktuálně Nová zelená úspora vlastně vypsala dotace na fotovoltaiky, to máš otázku, jo. Takže vlastně v souvislosti s tím chytrým řízením tak je vlastně teď možnost čerpat v rámci Nové zelené úsporám bonus ve výši 40 000 korun na tu fotovoltaiku, když je chytře řízená. Zpravidla to znamená, že ta fotovoltaika v podstatě jako umí nějak jako nakladat s tou energií, nějak dynamicky dělá něco podle jako solárního výkonu. Jo? Takže prostě když zkrátka tam udělám nějakou jednoduchou logiku, což ten Loxon třeba perfektně umí, že když vyleze sluníčko, pálí nějakým výkonem, zapne to třeba komerční nádrž, co bude jako Martina dodělávat, tak vlastně už se to považuje za chytrý řízení, nakládání s tím nadbytkem té energie. Jo? Jinak tohle je velmi jako široký téma, opravdu jako hodně velikánský, staví se na tom různý biznesy, abych třeba zmínil bych třeba firmu Delta Green, který jsou vlastně asi v Česku momentálně jako nejpokročilejším obchodníkem s obnovitelnýma energiema a vlastně ten jejich princip podnikání je v tom, že vlastně oni umějí vlastně aktivně jako pracovat s tou vaší elektrickou přípojkou, takže vlastně když tam třeba máte nějakou fotovoltaiku s nějakou baterií, výhledově tam třeba máte nějaký boiler a podobně, tak oni umějí třeba, když v rámci jako jejich jako skupiny zákazníků je tam třeba nadbytek energie, tak a oni by třeba měli s tím nějaký svoje lapálie a stálo by to nějaký pokuty, teď je jedno, proč by to tak bylo, prostě pokuty, tak oni jsou schopni vlastně díky tomu klastru, který umějí řídit, tak třeba ten nadbytek pořádat do těch baterií nebo do něčeho, tím to vyrovnají a vlastně za to, že jste jim pomohli tu lapálii vyřešit, tak jste odměněni. Tomu se říká vlastně jako flexibilita v rámci té energetické sítě. Jo, to je jako ještě jako širší téma, když takhle o tom pohovořit. No. Když navrhujete tu elektrárnu fotovoltaickou, jak často dnes už rovnou plánujete i světla a další prvky jako součást toho konceptu? Zatím vůbec. No, jako pro naše zákazníky ne, protože v podstatě my jsme tohle podstoupili s Martinem, když jsme to dělali na náš dům, že jo, tak jsme to vlastně od A do Z. No. Přesně tak. Tam jsme si tohle potřeby, jo, že věděli jsme, co chceme a nemuseli tím, že jsme si dodělali své pomocí, tak jsme nemuseli někoho řídit, ale tady potřebuji udělat tohle, než na to zapomeneš, protože pak mi to bude chybět. OK, čili vlastně ten člověk by si to musel u nás jako koupit jako komplexní projekt, což jako na tom a oni k vám chodí až vlastně, když už bydlej. Přesně tak. Okay. To se děje, protože jako dneska ten mainstreamový trh, jak chápe fotovoltaiku, tak prostě ví, že jsou to nějaký desky na střeše, na který svítí sluníčko a nějak to šetří jako peníze. Jo? Když se zeptáme člověka běžného, jako našeho laického klienta, jakou má spotřebu elektriky, tak nám řekne 30 000 korun. Takže my tam vlastně jako nemáme ten typ klientů, který by k nám chodili pro nějaký jako komplexní projekt a když už tak stejně bychom odkázali na nějakého jako asi integrátora toho Loxona, což jsme i v minulosti jako udělali, že to byli nějaký ty lidi, jo, protože na to nejsme úplně zařízeni, protože to není úplně jako něco, co by byl náš denní chleba, není to náš kolo, přesně tak. Ale důležitý je, když potom jako tam něco probíhá, tak jsme schopni prostě jako v koordinovaně pracovat. Jak Martin třeba říkal, že něco se nebaví s tepelným čerpadlem nebo takhle, to se u nás jakoby nestane. My jsme schopni si jako potom pohlídat ty ostatní technologie, právě jako to tepelné čerpadlo, to vytápění. Tohle je právě strašně důležité, jakože ten integrátor je tam na místě a měl by tam být předtím, než se vůbec začne ta stavba. No. A strašně se mi líbí ten německý model, kde je
První přichází na řadu integrátor, který se baví s investorem. Druhý přichází projektant, který to celý zprojektuje na základě těch konzultací a toho výstupu toho integrátora. Potom je tam nějaký autorský dozor, který koordinuje ty činnosti a potom se vrací zpátky ten integrátor, který to dá celý dohromady. Tady je problém, že my jsme se tady bavili o tom, že Loxon je vlastně jako de facto drahá hračka a ty si ještě vem, že máš okolo ty všechny jako služby. Jo. To prostě dneska v Česku se většinou všechno dělá hlavně své pomocí, aby vlastně se ušetřilo, takže vlastně tam není moc jako prostor. Něco jiného jsou potom developerský projekty nebo nějaký větší. My jsme o tom mluvili spolu na obědě, že vlastně my jsme taky nějak nakousli nějakou myšlenku, že bychom se zapojili do nějakého takového projektu, kde bychom si vlastně ty věci dokázali kompletně podělat, ale to je tím, že to je naše práce, náš biznis, my si zase nepohlídáme to, jak nám tam udělají prostě třeba komíny prostě v tom domě, jo. Takže je to o tomhle, že vlastně ten přístup k tomu stavebnictví tady v Čechách je právě spíše, pokud se vím o těch rodinných domech, tak tam hodně tam je rozšířený ten pomocný způsob. Pak jsou tam samozřejmě jako stavby na klíč, ale ty jsou mnohdy strašně tlačený cenama a dobře asi všichni víme, někdy ty stavby dopadnou, jaký s tím ty lidi mají prostě starosti. Vy náš kamarád z Dobříva, který vlastně taky si nechal stavět dům na klíč a taky měl s těma spoustu problémů. Do dneška třeba nedohnal tam tu firmu, aby mu dodělali revizi k elektru, jo, takovýhle, takže on do teďka to nemá prostě pořádně skolaudovaný. Jo, má s tím spoustu takovýhle. Taká česká realita. Přesně tak, to je bohužel jako realita. A kdyby jsme prostě řekli, hele, tak my tady vytvoříme firmu, která bude fungovat v tom německém modu, co říkáš ty, tak ten dům bude stát 4x tolik prostě. A já si nemyslím, že je to úplně jakoby jenom o tomhle tom, ono se to dá kombinovat, jakože můžeš být projektant a integrátor jako kdyby v jedné osobě. Důležitý je, že podle mě jakoby, že je potřeba ty lidi edukovat v tom, že není všechno stejný a není to tak, jak to bylo před 40 lety. Ano, tohle, co jsi jako přesně řekl, to prostě si říkám opravdu jako spousta lidí, který jako mladých rodin, který se snaží, oni se snaží prostě jako ušetřit za každou cenu. Snaží se být hospodárný, ale oni si jako často neuvědomují, že tou hospodárností si vlastně jako ten projekt zdražují. Jo? Já dám příklad zase od našich přátel, vlastně, s kterými jsme s Martinem vlastně jsme chodili do školy. Ty stavět domek, já jsem jim vlastně říkal, hledejte tam ten Loxon, úplně nějaký základní balíček, prostě ať vám to tady řídí topení, ať je to prostě, a vysvětlil jsem to, co jsme tady řešili. Jo, tam šlo hlavně o to topení, nešlo až tak úplně o to osvětlení. A prostě nedali si jako říct, že to tam jako vyřeším právě nějakým tím tradičním způsobem. Tradiční způsob skončil tak, že vlastně instalatér vůbec neví, jak se něco takového tam jako zapojuje. Elektrikář tam dal něco od ABB, nějaký jako termostaty, které jsou nějak náhodně v nějaký místnosti to je, nějaký to není. Okay. A nikdo neví, jak se to má spolu propojit. A vrchol všeho bylo, že vlastně já jsem říkal, OK, tak tady musíte mít nějaký systém, který jako zapne oběhový čerpadlo a bude jako prohánět tu vodu, že tou podlovkou, nějak se to bude zapínat. A ten člověk říká, ne, to já mám na baráku to čerpadlo zaplý non-stop, tam mám prostě zásuvce. Říkám, cože máte jako půl roku to čerpadlo zaplý zásuvce a je zaškrcený ventily, jo. No prostě to jsem úplně žasnul a samozřejmě my jen tam jako musíme dát nějakou říct jednu k té fotovoltaice, to už jsou se další peníze, kdyby tam byl miniserver, už to řešit nemusíme. Teď oni tam mají jakože jo, musí mít nějaký extra hlavice, zase další peníze, dobře, z Loxonu byly taky, ale jsou určitě levnější. Jo, teďko vlastně Loxon má nemusíte mít termostaty prostě někde v místě, protože Loxon má chytře ty čidla prostě v tlačítkách, jo. Takže z tohohle hlediska, ano, je tam ta počáteční investice, ale přesně jak si řekl ty, ušetří se potom, protože dneska ty baraky, i když nechceme, tak trošku chytrý být musí. Budu mít nějaký ovládání žaluzí, budu mít ovládání třeba toho topení, když si mám podlahový topení, mám tam třeba nějaký teplný čerpadlo, to už je v tom řídící jednotku, se to třeba řídí přes nějaký mobil, jo, nebo nějakou aplikaci. Ta podlahovka musí mít regulaci, protože má nějakou dobu náběhu, dobu chladnutí, to se musí nějak regulovat, protože když to nemáte zregulovaný, tak strašně plejtváte. Já jsem třeba zjistil u mě doma, než jsem nainstaloval od Loxon, že já jsem takový kovářovic, kobila chodí bosa, takže jsem to dlouho měl bez těch Loxoních jako já měl koupený, měl jsem je v krabici vedle toho topného rozvaděče, asi několik měsíců, jo. Pak jsem to udělal a jenom bajvoku, já jsem si totiž tam dal i kalorimetry a já jsem spočítal, že při stejném komfortu v tom domě jsem najednou šetřil o 35%, jsem měl úsporu na tom topení. Mně to bylo jedno, že jsem to topil jako z vlastního zdroje, z dřeva nebo takhle. Ale prostě, jak to není zoptimalizované, jak to neřídí ten počítač na to má čas 24/7, pořád to jako propočítá, pořád to hlídá, takže vlastně on s tím nakládá úplně jinak s tím topením, než člověk nebo nějaký to statický nastavení. U Martina to jako trošičku ještě je blbné, tam to ještě musíme doladit. Ale tam jako ten rozdíl byl taky znatelný, protože ve chvíli, kdy já jsem natápěl, abych sušil podlahy, tak prostě já jsem každý 3 dny dosypal 100 kg peletek do kotle a
prostě jelo to non-stop. A to si nespotřeboval užitkovou vodu ještě v A té to jsem ještě nepoužíval užitkovou vodu. No. Jo, pak jsem udělal hlavice, už bylo sucho, tak dodělali se hlavice, postupně se dodělával program, aby to bylo vyladěný. V tu chvíli mě násypka vydrží týden. Okay. A s užitkovou vodou? S užitkovou Teďko vodou. vlastně Martin spotřeboval užitkovou vodu, že jo? Jo, takže prostě ten rozdíl je markantní už jenom na té spotřebě, roční spotřeba paliva. Takže to je to, co ty si říkal, vlastně není to jenom o tom, že máš nějaký integrátor nebo tohle, ale už na tom provozu té budovy, jo? Nebo to máš i třeba s klimatizací, máš to potom z nakládání třeba těch přebytků té fotovoltaiky, to když vynásobíš na 10 let, tak najednou máš, to se ti všechno prostě zaplatí jenom na takovýhle blbině, jo? Protože jako, co dělají lidi, když prostě jako v zimě doma teplo? Co udělají? No, otevřou okno. Přesně tak. A teď si to vypočti v megawatách. Co to je, když máš venku třeba -5 a otevřeš to okno? Já neříkám nevětrat, jo, vyvětrej si. Ale nevětrej, protože ti tam je teplo. To jsou přesně ty věci, kterými se snažíme vysvětlit těm lidem, když jim radíme o těch domech. Nechte integrovat toho oknaře, ten kontakt do toho okna. Stojí to 250 korun, 10 euro, možná 20 euro, ať to stojí 500 korun. Prostě a nebo je to v ceně těch oken. Ale jakmile chytnu za kliku, otočím s ní, tak se mi do toho systému dostane informace, že okno je otevřený, vypni topení, vypni klimatizaci. Aha, přesně tak. A to jsou, na základě vašich osobních zkušeností, jsou to neskutečně vysoké úspory. Opravdu, fakt jsou to markantní úspory. Já jsem si nedokázal do poslední chvíle jako představit, jak moc markantní. A speciálně, když mají lidi jakoby podlahový topení, tak tam to má maximální význam, protože ta podlahovka má ten fázový posun. Když máte třeba jako v mém případě, že já mám vlastně ještě jako betonovou část nad těma topnýma hadicema, takže vlastně já tam mám 6hodinový zpoždění, takže vlastně kdybych to jako neřízeně přetápěl 6 hodin, no tak prostě protopím mají a najednou tam prostě potom budu mít hrozný hit a nic s ním neudělám. Jo? To je taky tady znatelný rozdíl, že Petr má beton, já mám anhydrit. Okay. Už jenom tohle je prostě strašně poznat. Ten anhydrit se natápí oproti betonu strašně rychle. Jo, já prostě za 2 hodiny už cítím teplo, když to... Ale já vlastně to mám záměrně takhle, protože já to používám jako akumulaci tepla. Takže vlastně já když mám mám 20 kW fotovoltaiku, jo, takže vlastně když do ní svítí, prostě je i pod mrakem, tak já furt třeba z 3 kW z toho mám utáhnout teplné čerpadlo. Takže vlastně tepelko přes den běží a i když by třeba nutně nemusel, nebo třeba tam trošku prosvítá služba, tam v tom domě třeba příjemně, tak to tepelko zahřívá ty podlahy. A jak je tam to 6hodinový zpoždění, tak vlastně ono vypne třeba 4 hodiny, 5 hodin vypne a mě to zůstane krásně teplý do noci. Takže já v podstatě na mém baráku, já mám z distribuční sítě spotřebu 1400 kWh, protože jsem si trošku jako něco přes zimu jsem musel brát, že to jako úplně nešlo, jo. Ale v baráku nádherně je prostě teplo a vlastně v drtivou většinu energie já si spocívám prostě z té fotovoltaiky do toho teplného čerpadla. Teďko vlastně jako druhá půlka února, březen, duben, tak vlastně já prakticky topím jenom přes ten den, kdy venku jakoby teďko třeba venku v tuhle chvíli je asi 17 stupňů. Mě běží pravděpodobně, nemám teďko před sebou mobil, ale běželo tam určitě dopoledne teplné čerpadlo, natápilo ty podlahy. V tom baráku je, dejme tomu, je tam třeba 23, je tam teplejš. Prostě to trošku přetopíš. Trošičku, ale ono to vydrží ty podlahy, až teďko přijdu z práce domů, tak prostě budu chodit po krásně teplých podlahách a bude mi tam prostě příjemně a vydrží to až do rána. Jo? To je úplně fantastická věc. A mě tepelko v noci běží jenom výjimečně, že je fakt zima a jsem línej večer topit v krbu, tak se v noci z levného proudu se pustí prostě chvilku teplém čerpadlo, že si třeba 3 hodiny, aby trošku zavlažilo ty podlahy, ale jinak vůbec. Takže já mám náklady na topení, nula nic. Prostě. Je skvělé, jak můžeme porovnat ty různé use casey. Ty máš beton, máš teplné čerpadlo, ty máš anhydrit, vodní podlahovku. Já mám taky anhydrit, ale já mám elektrický topení rohože. Já to mám trošku postavený, jak já mám pasivní barák, dával jsem tam okna Optivin, Alphavin, to dělají nějaký Rakušáci, jsou taky hrubý dřevěný okna. A mám vlastně ten barák takovou nudli zvláštní, která je celá otočená na jih, čiže čerpám ty solární zisky a ty elektriky taky spotřebujeme málo. Kdybych měl tu fotovoltaiku od vás, kluci, tak snad neplatím nic za tu elektriku. Tak se domluvím. Postavím. Pojďme poradit někomu jinému, že jak je to s dotacema. Vy jste experti na dotace. Nejsme. To nejsme. Nejste? Ne, ale technický experti. Okay, technický experti. Co je podle vás dnes největší mýtus kolem dotací na fotovoltaiku? Já mám pocit, že mýtus je celá ta dotace prostě jako. Ale buďme k sobě upřímní, ten trh s tou fotovoltaikou teďko pořád jako stojí a padá na těch dotacích. To je fakt, protože je to nějak v té společnosti jako zakořeněný, že jak se řekne fotovoltaika, panelky na střechu, tak je to prostě neodmyslitelně spojen s nějakým dotováním. Okay.
Já si pořád myslím, že aby se to jakoby nějak relativně vyplatilo, tak asi pořád tam ta nějaká podpora je nutná, ale už ne třeba tak vysoká. Já si i myslím, že teď vlastně se dotace, nejsme sice nějaký jako dotační odborníci, jako, jo, ale vlastně jako principem, nebo vývoj těch dotací byl takový, že vlastně na tu, budeme se o té fotovoltaiky, kterou my instalujeme běžně, tak my jsme to měli dotaci 200 000, a pak se to snížilo na 160 000. Dneska je to, když je to teda ta řízená fotovoltaika s tím EDC, s registrací do EDC, tak je to 140 000, respektive 100 000 to nemá jakoby ty přídavné věci. A já jsem toho názoru a teďko vím, že až ten záznam uslyší někteří naši jako kolegové a konkurenční firmy, tak mě ukamenují, ale já si myslím, že to je správně, se ty dotace snižují. A že se snižují nějakým gradientem, že jdou pomaličku prostě jako dolů. A aby se dostali na nějakou úroveň spíš jako nějaký symbolický, psychologický podpory, jako že ten člověk ho něco dostane, když si tu fotovoltaiku koupí. Jako z tohohle hlediska si myslím, jako, nebo ty si tam ty mýty, jo, mýtus. Já nevím, co bych tam jako řekl jako za nějaký jako konkrétní mýtus, ale spíš jako, když bych to řekl z toho našeho soudku, tak my s těma dotacemi máme jako poměrně dost jako práce, hlavně v obchodně přípravném procesu, kdy vlastně s těma lidma jako jednáme a teď vlastně třeba ty podmínky změnily, tak lidi začali třeba ty, co to plánovali, nebo něco byli hrozně hysterický, že třeba dotaci nedostanou podobně. A my v podstatě ty naši kolegové, kteří jsou vyškolení hlavně na ty technické jako věci, a mají to s těma lidma řešit, jako jak je to navrhnout tu fotovoltaiku podobně, tak jediný, co s nimi řešil, bylo prostě jenom jako dotace. My jsme tady prostě od ledna do prostě konce února neměli jiný slovo v kanceláři než dotace. A to už bylo neskutečně otravný. Já jsem si prostě jako předpadal, že nemáme firmu na fotovoltaiky a firmu jako na dotace. Na řešení dotací. Jo, to bylo prostě fakt jako nepříjemné. OK, pojďme od dotací pryč. Kam se podle tebe posune trh s fotovoltaikou a chytrým bydlením v příštích 5 až 10 letech? Co by si řekl, Martin? No, já si myslím, že fotovoltaika asi bude ve stavu, jakým je to teďko. Hlavně jako nový baráky to budou mít povinně, ty prostě bez fotovoltaiky dneska nepostaví. Ono to mění i vlastně štítek potom energetický, že? Já třeba, když jsem dělal štítek 2 roky zpátky, když jsem to začal řešit, tak mě štítek vyšel bez fotovoltaiky. Okay. Takže mě tam vlastně kompletně mi to vyhnala cihla. 440 a kotel. To je vlastně sebe půl metr, ne? Teďko už jako když to začal řešit, tak mu už to projektant udělal minimálně z půl metru víc. Okay. Aby nemusel... Se vracíme k tomu k té historii, kde se dělali, když se dělali tlustý zdi, tak se k tomu vracíme zpátky. Aby musel teda dělat 20 polystyren tomu. Takže tam... No nicméně ta chytristika, ať už je to Loxona, nebo je to nějaký Tab Home, nebo je to nějaký... Já si myslím obecně, že se to bude stávat standardem. Asi jako dneska běžně, když přijdu do nějakého domu, tak je tam standardně Wi-Fi a připojím se tam na internet. Dneska přijdete k někomu domů a první, co říkáte, jaký máš heslo na Wi-Fi. Když jsem přišel, když si otevřel tablet a ptal se mě, jaký máš heslo na Wi-Fi. Jo? Takže vlastně si myslím, že bude normální, že prostě přijdu někam a ono se mi tam rozsvítí. A bude to někdo řídit. A ono, když jako dojdu na toaletu, tak se to tam jako samo vyluvte, což se dneska už jako děje nějakým časovačem nebo něco. Ale tohle se nechá zase nějak pokročile škálovat. Nebudu se tam muset starat o žádný topení, nebudu muset přemýšlet nad tím, když budu mít teda tu fotovoltaickou elektrárnu, tak jako co s těma přebytkama, všechno se to bude řídit samo. Velkou budoucností jsou samozřejmě elektrické auta, lidi, kteří mají rodinný domky a mají prostě fotovoltaiky, tak jako když mají to elektrické auto, tak to dává maximální smysl, že to auto může parkovat někdy aspoň nějakou část přes den, tak je to super, že se vlastně to auto může dobíjet, takže i dneska Loxon už má jako řízený wallbox. Neříkám se, že to je úplně jako super inteligentní, je to spíš jako nějak říditelný, ale má to ještě nějaké své mezery. A ty auta dávají možnost, že vlastně v budoucnu, já to třeba v Eniaku mám, ale že bude prostě jako brát i tu energii zpátky z toho auta, takže vlastně když třeba budu mít nějaký deficit, nebo třeba bude nějaký, já nevím, prostě problém cokoliv, prostě tak budeme schopni i tu energii z toho auta brát zpátky. A ty možnosti tam jsou jako veliký, jo. Takže myslím si, že se to bude stávat standard, já to i trošku jako cítím na těch lidech, který máme v našem bezprostředním okolí, že když se jako řeší třeba ty byty, já jsem vlastně bratr taky do toho nalámal s tím prvním jeho bytem a do toho dalšího bytu, který rekonstruoval, tak vlastně už dělal automaticky s Loxonem a vlastně v rámci té budovy bude ještě třetí jeho velký byt a ten se bude začínat stavět letos teďko v květnu. Ten se musí kompletně vystavět, protože on bude ve starý 100 $, okay. Jo, takže se musí kompletně vystavět.
a už rovnou přemýšlí Loxone, rovnou přemýšlí, že chce tam ty designové prvky světelný, takže ho s tebou potom propojím, aby si to s tebou jakoby vymyslel. A na začátku, než ten technologii neznal, tak si přede mnou klepal na čelo, proč to jako v baráku mám. Dobře, já mám v baráku fakt overkill, jako já mám to tam hodně nabušen, ale protože jsem prostě do toho blázen, že jo. Ale lidi, kteří jsou normální, myslím si, že Martin to udělal jako v hezkým, vlastně album dělal projekt, tak vlastně já jsem za ten projekt, prostě vyškrtal jsem to, prostě viděl jsem, tím, že jsem to viděl. No, on měl tu velkou výhodu, že už to u mě viděl a se mnou to realizoval. Takže moc si to vyzkoušel, jo? Teď jsem to použil jaký sprostý slovo, ale co se drží. Jak se blbý se učí na vlastních chybách, ty chytrý na těch. No, takže Martin to dělal přesně takhle. No, si vyškrtal jsem to, jestli viděl jsem tohle je blbost, prostě tohle, tady prostě nepotřebuji reprák, jo. Já bych možná tu blbost upravil na to, že víš, že ono, co je blbost pro někoho, pro druhého může být zásadní věc, čiže ono proti gustu. Já jsem to zase chtěl jako jednoduchý. Já jsem to nechtěl. Jednoduchosti je krása, že to rozumím. Martin to udělal fakt jako simple, jednoduchně si to ten jeho koncept strašně líbí na princip jako další replikace. Okay. Pokud by za námi prostě přišel nějaký zákazník a řekl by, hele chlapi, já prostě to chci od vás a jsem o tom přesvědčený, my bychom nemuseli jako přesvědčovat, tak bychom to dělali tímhle principem. Co má jako Martin, a vlastně i jako výroba, skříň, prostě jak přístup, servis, všechno prostě to má jakoby lepší. Super. Kluci, co je pro vás osobně největší motivací posouvat tu firmu dál? Mě jako motivuje prostě to, já v tom mám takovou jako vyšší misi, že prostě chci, jak jsem mluvil na začátku, tak jsem vlastně vyrůstal v té mlynářské rodině, sídlíme v tom Mlýně Žetlounsko. Vyrůstal jsem nad tou vodní elektrárnou, která mi šuměla furt jako pod okny a vlastně měli jsme doma tady takový režim, že vlastně jako když prostě byla voda, tak se jako víc jako energeticky hýřilo, když nebyla voda, tak se šetřilo. A vlastně jako naučil jsem se pracovat s tím zdrojem a vnímat ten zdroj. Já si myslím, že dneska vlastně naprostá většina lidí vůbec jako nechápe, kde se elektrika bere, že neumístní jako jediný, co oni ví, je, že se musí platit. A zapnou vypínač. Jasně, vůbec nechápu, že když třeba jako večer se s tím zapne jako boiler, když se sprchovali, tak vlastně se něco někde venku strašně zatěžuje, musí se vynakládat obrovský úsilí, aby se roztopily kotle v uhelných elektrárnách, naběhly prostě třeba ty plynové elektrárny, aby vyrovnaly ty večerní špičky, které vznikají takovýmhle blbým způsobem a pojďme si říct ruku na srdce, tohle jako skutečně jako způsobuje ty špičky. A vlastně ten můj cíl je zefektivnit tu energetiku tím, že vlastně budeme stavět decentralizované zdroje, budeme stavět na těch domkách, malých firmách, malých podnikách, tak vlastně tu energii, kterou my tam vyrobíme, hned v zápětí spotřebujeme a řízeně spotřebujeme, plánovaně spotřebujeme, tak vlastně nezatěžujeme ty sítě tam ani zpátky. Tudíž zvyšujeme efektivitu. Jako když si představíte, že vlastně elektrika se vyrábí z uhlí, tak se vyrábí se 40% účinností, 60% odchází do atmosféry, nebo 55% třeba odchází do atmosféry jako teplo. A pak se musí transformovat, přepravovat složitě, tak se další nějaká třetina ty energie ztratí. A my to pak tím ohřejeme večer boiler a tu energii potom jako vylejeme do kanálu prostě, jo. Tak do prkínka a celou dobu, celý ten den, co se toto jako dělo, tak jsme měli na střeše rozpálené tašky, a které měly třeba 55 stupňů. Tak proč tam třeba blbý termický kolektor, který tu teplou vodu vyrobí, když to bude třeba ta fotovoltaika, jo? Ta fotovoltaika je lepší, že je univerzální, protože když už zrovna ta elektrika nebo ta energie nemůže jít do té teplé vody, tak jde někam jinam, do auta, jde do světel, jde do vaření, jde do trouby, jde kamkoliv, jo? Takže si myslím, že tohle by měla být ten náš cíl, tahle mise a to, že vlastně a vedlejší důsledek toho je, že by se mělo jakoby nějak třeba dekarbonizovat. Jo? Já jsem tuhle z tomu tématu extrémně opatrný, protože já vím dobře, jak tyhle ty věci v té energetice fungují. A myslet si, že když jako budeme dávat panelky na střechu, že budeme dekarbonizovat, tak to jako rozhodně nejsme. Já vám to vysvětlím na jednoduchým příkladu, jak jsem mluvil o tom, že prostě jsou ty uhelné elektrárny, plyny a podobně, tak vlastně tím, že přijde denní obrovská výroba fotovoltaiky, ale nepřichází proti tomu ta flexibilní spotřeba, že by se třeba zapnul ten boiler, že by se dobilo to auto, že by se prostě dělala ta spotřeba vede. Naopak ta denní spotřeba klesá paradoxně, přirozeným jako cyklem. A vlastně tím se musí tlumit výroba uhelných elektráren, ale musí se natápět kotle, aby se mohli potom s vysokou derivací, jsme jako velkým nárůstem výkonu rozjet večer. Protože když večer, je to krásně vidět v datech společnosti ČEPS,
tam je vidět, že prostě přichází ty večerní špičky po tom fotovoltaickém maximu. Třeba teďko, když svítí sluníčko tyko v Čechách, dneska v dubnu, na začátku dubna, tak vlastně my máme jako v Česku výrobu 3,2 gigawaty. Okay. Což je 1/3 veškerý tuzemský spotřeby energie, která se vyrábí právě teď z fotovoltaických elektráren. A to jich tady je ještě jako šafránu. Jo? Ale problém je, že přijde ta večerní spotřebová špička, kterou nikdo neřídí, prostě nikdo se jí nezabývá, a to se musí rozpumpovat. Všechny elektrárny, přečerpávací elektrárny, Orlík se musí pustit, všechno se musí roztočit na plný pecky, aby to vykompenzoval ten úbytek té fotovoltaiky, ale ten nárůst té spotřeby. A tohle je zásadní problém a to právě ještě více přispívá k tvorbě skleníkových plynů. Takže my musíme, ano, postavit obnovitelné zdroje, ano, to je dobře, ale musíme řešit i tu flexibilitu, musíme řešit to řízení a to hospodaření s tou elektrickou energií. A právě ty domácnosti, když si pořídí tu fotovoltaiku, mají v tom své vlastní investice, tak tam krásně funguje to, hele, svítí, pustíme pračku, pustíme myčku. Mm-hmm. Ale když je fotovoltaika někde na poli, no tak i když ji máme za rohem, můžeme se na něj koukat, ale kdo tady v obci pustil nějaký spotřebiče, když se do toho opřel sluníčko? Nikoho to nezajímá. Chce to, aby to Martin nastavil, aby to nemuseli, že hele zapni, hele nastav, ale ať to Martin nastaví, ať to jede samo. Přesně tak. Jaké typy zákazníků vás nejvíc baví? To budou asi ty, který se o to zajímají, který nechtějí jenom ušetřit, který nezajímá ta dotace, ale který chtějí to prostě řešení. Že chtějí mít tu hračku doma, chtějí si s tím... Ono jich je vlastně jako hodně, těch našich zákazníků, ne to jakoby většina, bohužel máme tam i určitou skupinu zákazníků, který nás trápí, ale je to zákazník je náš pán, takže chraň Bůh za ně. Nicméně jako samozřejmě nejradši máme ty lidi, který, jak říkal Martin, který s náma souzní, který nám řeknou, hele, mně se hrozně líbí ta vaše prezentace, mně se hrozně líbí ten váš příběh, jo, a já to chci takhle prostě dělat taky. Já to nedělám, protože se mi to vyplatilo. Mě to nezajímá. Jako, ano, řešme tady prostě jako peníze. Ale to tam je asi vždycky. Já si nemyslím, že tam je případ takový, že dám si fotovoltaiku proto, abych utratil víc peněz. Ne, jsou lidi a těch je mezi našima zákazníky fakt nadpoloviční většina, kteří si to postavili, protože chtěli mít jako nezávislé zdroj energie. Ale tomu rozumím. Ale neříkají, prostě nekalkulujou nějak zásadně, jestli se to vyplatí 10-15 let. Prostě jako ale z principu toho, co to je a to, co to dělá, tak to není, že vynaložím peníze pro to, abych si koupil jako kdybyže pěkný auto, který mi nic nepřinese. No právě, že jako jo, oni si to kupujou, prostě my jsme třeba byli jako jednoho zákazníka a my jsme tam u něj dělali takový průzkum, to je jedno prostě a my jsme se vlastně tam bavili s jeho paní potom a ta říkala, že to je, ona to pojmenovala, že to je taková gamifikace. Okay. Jakože vznikne, jako, že ten pán, ona mluvila o svém muži a ona říkala, no on si s tím jako hraje, on to jako sleduje a baví ho prostě ta analýza, protože on je z IT segmentu, jako myslím si, že ty lidi jako, nebo ten člověk asi úplně jako nemusel jako počítat, jako kolik to stojí přesně jako korunek, ale prostě jako zajímalo ho to, aby já to třeba mám nastavené úplně stejně. Já jsem taky jako nekoukal na to, kolik mi to stojí peněz a kolik mi to jako, já to nepočítám prostě, kolik mi to jako vygeneruje peněz, ale mě strašně jako baví to, že to prostě generuje tu energii. Mě baví je sednout do auta, jet potom a vidět tu baterii nabitou z té solární elektrárny. Nebo se večer sprchovat a vědět, že se to pohřívalo prostě v tom systému, který jsem tady... Já se omlouvám, ale já pořád slyším, že se to oplatí. No jako myslím, že se to vyplatí. že mě chvilku připadalo, že říkáš, že jako že dáme do toho peníze a vlastně jakoby z toho nic nebudeme mít, no, ale podívej se, to prostě tak. Já ti to řeknu takhle, jo. My o tom máme nějakou studii napsanou na našem blogu, máme tam nějakou kalkulačku, kde si může jako tu návratnost jako spočítat. Ale to je strašně relativní, protože my nevíme, jak se bude vyvíjet cena energií v příštích 10 letech. My nevíme, jak se bude vyvíjet třeba inflace, jo. My třeba nevíme spoustu z těch jako proměnných, který vlastně v tom jako jsou. Takže dáme si příklad. Když prostě budu mít teďko, když koupím fotovoltaiku v tom boomu, byly předražený, byly drahé energie a tohle a takové se energie zlevnily z nějakých zase jako to, tak ty lidi, co si koupili ty boomové elektrárny, sice měly vyšší dotace, tak ty mají najednou návratnost mnohem horší, přestože jim všichni predikovali mnohem dobrou návratnost. Ale já si třeba myslím, že daleko lepší návratnost mají lidi dneska, protože i když je dotace nižší, tak ta pořizovací cena té elektrárny je ještě nižší než s tou vysokou dotací, ale vlastně pořídí si jako výkonnější třeba zařízení a podobně, zadní panely a podobně. Ale předpoklad je, že ty energie budou zdražovat. Jo? To, jak se prostě vyvíjí celý ten trh, celý to odvětví energetický, tak je na 90% jistý, že ta cena prostě půjde nahoru. Okay.
Takže tuhle s tím lidem se to bude vyplácet podle mě víc. Že je to strašně jako relativní. Tak jako třeba si můžeš vzít, že budeš mít člověka, který si koupí tu fotovoltaiku a teď on si upotřebí třeba jenom 30% energie, protože bude topit v noci, bude v noci myčkovat, tam to nebude to mít prostě Nebude, protože Martin to správně nastaví. No ale dobře, ale když ten člověk si pustí myčku sám, nebo rozumíš, furt má nějakou svoji svobodu. Zakaž mu to. To nesmíš. Okay. takže ten bude mít návratnost třeba 20 let, ale třeba já mám teď pokrytí spotřeby 92%, takže já budu třeba návratnost 8 let. Prostě. Okay. Jo, takže je to neskutečně relativní a nedá se jako explicitně říct, jako, jakou ta fotovoltaika bude mít jako úplně exaktní návratnost. Okay. Jako nejde spočítat. Závěr, inspirace pro ostatní. Kdyby za tebou dnes přišel někdo, kdo chce začít s rekonstrukcí starého objektu a neví, kde začít, co byste mu poradili? V podstatě všechno vytrhat. Všechno, prostě všechno ven. Vzít to z gruntu. No, opravdu. Nesnažit se jako něco někde lepit jako jedno na druhý. Za prvý je to s prominutím prasárna, protože už jenom když pak člověk někam přijede, viděl jsem to na spoustě barákách, prostě, kde se prostě lepí jedno na druhý a pak to nedává ani hlavu, ani patu. Zákazník sám neví, co tam kde je, jo, takže je to katastrofa, takže prostě všechno vytrhat, nechat ho lízdit. Jo, jako jsme dělali timeline. Prostě komplet elektrika, voda, topení, všechno udělat. Prostě z gruntu hezky. Přesně tak. No, já jsem stejného názoru. Pokud se bavíme o rekonstrukci, vytrhat i podlahy, vytrhat elektriku, starou se v hlíně, v hliníku, jak jsem přesně. A tohle, prakticky obvodový zdi. Pokud jsou zdraví krovy, to nechat krovy sundat laťování. A opravdu jako bude to dražší, bude to víc práce, ale pak si řeknete, zaplať pánbu, že jsem to tak udělal. Přesně. A mluvíme my zkušení, protože já jsem tak máme za sebou už rekonstrukci starého mlýna. Máš nějaký oblíbený moment z rekonstrukce mlýna, na který nikdy nezapomenete? No, takových momentů tady můj moment byl asi, když se to tady všechno jako vytrhalo. Jsem skočil do řeči. Když se tady všechno vytrhalo a vlastně já jsem si stopnul dole do toho suterénu a viděl jsem takhle až úplně ty střechy nahoru. A zjistil jsem, jak ta budova je strašně vysoká a jak je hrozně veliká. Takže tohle byl asi takový můj moment, jako, a hlavně potom my jsme tady objevili, že se okopali všechny omítky. A my jsme tady objevili historický, vlastně tady byly takový klemby, kde byly původní vodní kola, protože úplně původně ten mlýn byl vodní hamr a dělal se tady, byl tady jako kovalo se tady, byl kovářský hamr. Jak se to jmenuje, dmychadla? Taky, no, ale jako hamr je kladivo, takže vlastně hamr, ono totiž tady jsme v hutní oblasti, tady jsou nad náma železárny, které jsou hutních jako vyhutní závody. A to bylo... A proti proudu je tady historický zachovalý vodní hamr, doporučuji v Dobřívě, kdyby to někdo zajímalo, jděte se na to, je to krásný technický skos, sjíždí se tady na to lidi z celého okolí, jako z celé republiky. A vlastně tohle to byl taky původní hamr, ale pak ho vlastně předchozí majitel přestavil na vodní mlýn. Předchozí majitel, to už musí být strašně dávno. No, z Rakouska-Uherska to bylo. Lebo jste čtvrtá generace. Jo, můj prapraděda vlastně to tady začal rozvíjet a on tady s tou dělal potom, jako on to koupil v exekuci, už z Rakouska, a vybudoval tady s tou už jako funkčně prosperující mlýn. Nice. No a potom byla válka, potom byli komunisti a tyhle ty všechny věci, tak to potom nebylo ono, pak to tady chátralo, pak jsme se to ujali my a začali jsme to tady opravovat. No. Perfekt. Takže takhle. Kluci, děkuju vám moc. Velmi příjemný rozhovor. Věřím, že se ještě někde u nějakého potkáme. Dobře. Díky.